V tomto videu si ukážeme, jak na sériové zapojování motu. Jednou z nevýhod motu je to, že mají jeden konec sekundárního vynutí pevně spojený s jádrem a tudíž připojený na zem. To se nám ovšem nehodí při jejich sériovém zapojování. A já teďka na schematické značce transformátoru vysvětlím, jak postupovat. Máme dva transformátory a abychom všechno pochopili, jak si musíme vysvětlit nejdřív, co znamenají tečky uvinutí. Tečky uvinutí znamenají okamžitou hodnotu napětí. A to znamená, že když připojím stejnosměrný proud na transformátor, tak vznikne napěťová špička na primární i sekundární cívce a podle polarity napěťové špičky na sekundární cívce se udělá tečka. To znamená, že tam, kde je plus na primární cívce, tak tam je ve stejnou chvíli plus na sekundární cívce a to je označené tečkou. U spotřebičů napájených střídavým proudem není důležité dodržovat polaritu, ovšem tady to je potřeba, protože sériové zapojování transformátoru je podobné jako sériové zapojování akumulátoru, kdy taky musíme vždycky připojit plus jednoho k minusu druhého a tím pádem získáme součet napětí těchto akumulátorů. Podobně se chovají transformátory, akorát že tam se plus a minus střídají, ale stejně jako zmiňované akumulátory musí být v každém okamžiku spojeny opačným polem k sobě. Poté získáme na výstupu plus a minus, mezi kterými při zapojení zátěže teče proud. Takže tolik obecné teorie zapojování transformátorů do série a jdeme speciálně na moty. Jak už jsem říkal, jedna z nevýhod motů je, že mají jeden konec sekundárního vynutí, pevně spojený s jádrem, a jádro je dobré uzemnit. Když zapojíme dva transformátory z mikrovlnek do série, tak stačí spojit jádra a jeden z transformátorů přepolovat, čímž splňujeme podmínky sériového zapojení, které jsou, že po každé musí být opačné póly zapojené k sobě. Pak máme tedy v každém okamžiku na jednom z živých výstupů, to jsou ty Faston konektory, plus a na druhém minus. Problém nastává, když potřebujeme zapojit do série více než dva transformátory, a nebo nám z nějakého důvodu nevyhovuje tato symetričnost výstupního napětí. Což je zrovna můj problém, kdy já chci v elektronkovém Teslově transformátoru zapojit dva moty primáry i sekundáry do série a tím zamezit přehřívání, protože každý bude pracovat jenom s polovičním vstupním napětím a dodávat jenom poloviční výstupní napětí, takže vynutí mi nepoteče takový proud a sice se sníží výkon, ale nebudou takové tepelné ztráty a nebude nutnost tak intenzivního chlazení. To je poté nutné u jednoho z transformátorů spojit mezi jádrem a jedním z konců sekundárního vynutí přerušit. Můžeme vidět, že jsem teďka to přerušení znázornil na schématu a že teďka ani jeden z konců sekundárního vynutí jednoho transformátoru není spojen s jádrem. Tím se celý postup velmi zjednoduší, kdy jádro prvního transformátoru necháme uzemněné a odzemněný konec připojíme na jeho živý výstup, což znamená Faston konektor u motu. Následně tedy transformátory spojíme, udělám to přesně jak znázorňují tečky, ale v praxi je dobré si ještě vyzkoušet se zdrojem sníženého napětí, pustit napětí do vstupu transformátoru a měřit napětí na výstupu a v okamžiku, kdy bude nejvyšší, tak máme transformátory zapojené správně. Protože v opačném případě by transformátory pracovaly proti sobě, nedali by téměř žádný výkon a akorát by se ničili a přetěžovali. Na animaci jsem vysvětlil teorii sériového zapojení transformátorů a zmínil jsem se o odzemnění motu. Takže na tomto videu, nebo teda spíše sérii krátkých videí, si ukážeme, jak se to odzemnění v praxi provádí. Rád bych řekl, že je to možné jenom u některých motů, a to u těch, u kterých se jeden z konců sekundáru nedotýká kovového jádra, ale vede od někud z prostředka, tak jako v případě tohoto motu. Proč jinak, kdybychom to odpojili od jádra a okamžitě se to na to jádro prorazí zase zpátky. Takže jedním z prvních kroků je to, že jak vidíme, tak je jeden z konců sekundárního vynutí připájený na tento kontakt, který je k jádru přichycen tímto nýtkem. Protože to není šroub, který by šel snadno vyšroubovat, tak tomuto nýtku odbrousíme hlavičku, což je asi nejbezpečnější způsob, kde je nejnižší riziko přetrhnutí drátu. Po odbroušení hlavičky je potřeba si uvědomit, že drát je poměrně tenký a snadno se dá ulomit. V případě, že ho ulomíme, tak už se to nedá spravit a z toho důvodu je potřeba po připájení výstupního drátu na tento kontakt to vše nějak mechanicky zafixovat. Já tuto fixaci provedu tak, že použiju polypropylenový obdélník a s pomocí tahné pistole ji přilepím na voskový papír, ve kterém je obaleno sekundární vynutí. Z druhé strany tento polypropylenový obdélník znova tahnou pistolí přilepím tento výstupní kontakt, na kterém je napájený drát. Tento plastový obdélník tam dávám kvůli izolaci, aby nemohlo dojít tak snadno k průrazu. Tímto je tedy odzemění trafa hotové. Ještě bych rád upozornil na to, že když jsme
provedli tuto úpravu, tak není dobré samotné jádro transformátoru uzemnit nebo nějak jinak spojit se zemí nebo s pracovním nulovým vodičem. Stačí zapojit fázi a nulový vodič do primární cívky a jádro nechat úplně odpojené. A ze sekundáru teďka máme dva živé výstupy, a to jednak Faston samec, který je standardní, a jednak ten, který jsme si udělali v podobě tohoto výstupního drátu. Ještě bych rád upozornil na to, že v případě, že potřebujete zapojit ještě více motů do série, tak je dobré i po této úpravě tyto moty ponořit do oleje, protože jednak se zlepší chlazení, protože přece jenom olej má obrovskou tepelnou kapacitu a takže je potřeba hodně energie na to, aby se zahřál, ale taky má velkou dielektrickou pevnost, takže se jen tak neprorazí a izolace udrží vyšší napětí. Sám jsem to zkoušel a mám s tím poměrně dobré zkušenosti, ale o tom až v nějakém jiném videu, protože je to poměrně nadlouho.